Obě otěže stejně napnutý, pravá otěž, na příští. Pravá otěž, zlepši si to, kontakt, tak a zkusíš A na chvále. Tak, ještě jednou zkus zkrátit, v klidu. A výrazný to zhoupnutí a trochu přistavení dovnitř, má to reaguje celkem na... Klidná ruka musí zůstat, ale on je citlivý na ruku, aby tě neodstřel. Ale musíš se přistavit dovnitř jako výrazně, on je prostě na to takovej naučenej, se zjistila, tak a zkus to. Ale no, nezačni tam tou rukou dělat nějak pytle a pěkně v klidu, jo? Musím tam vidět to zhoupnutí, jo? Nější dozadu, noha a jdem, hop. Já se na něm nezvyk, jsem zvykla na ty jeho povíčky. Mně to taky chvíli trvalo, tím musím říct.